Gól je pro mě euforie, radost. V 7-8 letech v Hradci, když se dělal nábor, tak mě vybrali a od té doby jsem začal hrát. No. Tak ligová premiéra, to první zápas jsem hrál proti Slavii, nějakých asi 10 minut jsem naskočil. No. Tak můj první ligový gól byl proti Teplicím v nějakém 10. kole, už mi bylo nějakých 19. Se tam někdo zranil a já si myslím, že ve 30. minutě naskočil a asi za 10 minut jsem dal gól, a se tam ke mně odrazilo na vápno a já jsem to nějak trefil na zadní tyč. Tak potom nějak v 21 jsem přestoupil do Slavie a tam jsem strávil krásný 4 roky, nebo 4,5, pak jsem přestoupil do Salzburku, další 4 roky v Salzburku a pak následoval Jablonec 3,5 roku a ty zpátky Slavie, takže se to ten kruh pomalu uzavírá. První můj gol v Salzburku byl proti Valenci, když Patrik Ježík centroval, já jsem hlavu do gola. V Rakousku jsem dal asi nejhezčí, no, tam jsem centr zleva, já jsem to za vápnem z voleje napálil a spadl to do šibenice na Kříbrně, takže to byl asi nejhezčí gól. Já jsem dal jen 2 góly jednou a to bylo tady zase ze Slaví proti Znojmu v loňské sezóně. Radost na ně koukají, se ty kluci zlepšují, tak to si opravdu užívám. Já z toho malého trénu, takže to s ním prožívám hodně a na staršího se chodím koukat, jak můžu, takže si to užívám a mám radost, že oni z toho mají radost. No.